Dobré odpoledne. Letošní rok je opravdu pro nás takový přelomový. Smart Technologies zavádí nový prvek, což jsou smart účty, tedy uživatelský účet učitele. A než se dostanu k smart účtům jako takovým, tak jsem chtěl shrnout ještě, co to vlastně smart výukový software je. No to je smart notebook. To známe všichni. Jirko, není to tak. Není to tak už nějakou dobu. Smart notebook je částí balíčku, který se nazývá Smart výukový software. Jak jsem řekl, jednou částí je Smart notebook, což je desktopová aplikace na počítač. Vedle toho je rovnocenná aplikace pro využití v online prostředí, nebo je Smart online. No a pak jsou k tomu takové dva doplňky. Jednak Smart laby pro lichrou tvorbu digitálních učebních aktivit pomocí takových předpřipravených šablon. A pak hlasování Smart Response. To znamená něco jako jednodušší Doomy, chápu to správně? Doomy jsou to, co vzniká, když použijete tenhle ten software, tak potom digitální učební materiál je to, co vznikne potom. A digitální učební aktivity jsou opravdu jednoduše, rychle vytvořitelné Doomy. Díky. Smart účet, jak jsem říkal, že je to novinka letošního roku. Můžu se ještě jenom zeptat, co s těmi klíči, na který se je spousta škol zvyklí? Je to právě teďka přechodové období, kdy Smart umožňuje uživatelům, jak tedy po staru, jak jsme byli zvyklí aktivovat software produktovým klíčem, anebo jít přes Smart účet. V dnešní době už jakoby postupně couváme z toho používání těch produktových klíčů. Do budoucna velmi pravděpodobně to s výrobce úplně ukončí. A dneska se budeme bavit právě o těch smart účtech, které umožňují učitelům aktivovat si software, jak ten smart notebook na pevný instalaci, na pevném počítači, tak i to cloudové prostředí smart online. Ano. Věřím, že máme dneska s námi spoustu učitelů, tak zde jsem chtěl shrnout to, co vlastně to pro vás znamená, to, co to znamená pro vás učitele. Co vám to přinese? Samozřejmě přístup do toho online prostředí, smart online, je v dnešní době velmi důležitá věc. Je to ideální nástroj, který umožní vám, učitelům, využít stejné materiály ve škole, které sdílíte žákům doma, nebo při opravdu smíšené výuce, kdy máte část žáků ve třídě a část doma. A samozřejmě i v případě, že učitel zůstane doma, děti jsou ve třídě nebo doma, samozřejmě můžete zase využít dál. Přihlášení do smart notebooků jsem zmínil a určitě v posledních týdnech, měsících je velkým tahákem integrace do Microsoft Teams, kde smart online prostředí je jako přímo aplikace pro Microsoft Teams, kterou můžou žáci využívat. Koneckonců mluvili jsme na tom na Microsoft Roadshow, na Roadshow pro školy. Vzniklo z toho video, které můžete taky najít na našich stránkách, na našem YouTube kanále. A abychom nezapomněli na uživatele Google, tak podobná integrace je tam na úrovni G Suite prostředí. Ano. Jsme tady, nebo dnešní webinář by měl být zaměřený technicky, tak v tuhle chvíli se obracím na ty technické autority, na správce sítí, na administrátory s licencí na školách, s tím, co vlastně přinese smart účet pro vás. Vám to přinese hlavně zjednodušení. Jednak v admin portálu potom je jednoduchá a jasný přehled o tom, kdo licenci má, kdo licenci nemá. Samozřejmě se tam dá velmi jednoduše dvěma kliky přidat uživatel a nebo uživatel případně odebrat, pokud odejde ze školy učitel. Často byl problém také s tím, že některý počítač byl rozbitý, odešel, nějakým způsobem byl ze školy vyřazen a zůstala na něm ta licence smart notebooku, tak pokud budete využívat smart účty, tak tady to se vám nestane, licence zůstává v portálu a je možné ji dál využít. No a samozřejmě pro školy, které využívají Office 365 účty nebo Google účty, tak existuje možnost přímo synchronizovat tyhle ty účty do
smart admin portálu a tam vlastně už přiřadit licence těmhletěm učitelům úplně automaticky. Mm-hmm. No a pokud máme s námi dneska ředitele, ředitelky, případně pokud se s nimi o tom budete bavit, co by to mělo přinést vedení školy, respektive škole jako celku, tak je tam určitě přehled o tom, kolik těch licencí vlastně využíváte. Je tam vidět, kolik licencí je použito, kteří učitelé mají přiřazeny. A to je spojeno s tím, že se dá efektivně potom plánovat na další rok, kdy některým učitelům možná bude stačit ta úplně základní verze, která je zdarma, Smart Notebook Basic, a těm aktivním učitelům potom jednoduše zakoupíte licenci a už dopředu jasně víte, kolik těch aktivních učitelů je. No a s klíčem byla spojena jedna nepříjemná věc, kdy bylo možné ten klíč samozřejmě jednoduše skopírovat a poslat mimo školu do nějakého, někomu mimo školu, kdo by se k tomu klíči normálně neměl dostat, tak samozřejmě se smart účtem máte toto plně pod kontrolou a nemůže nikdo ten klíč zneužít. Tady jsem připravil jak takový rychlý náhled a věřím, že budeme mít někdy v budoucnu prostor smart admin portál více představit. Tady v tomhletom prostředí jsem chtěl jenom ukázat jakoby náhled, jak vypadá ten přehled školy, kdy můžete jasně vidět, že škola AV Media má v tuhletu chvíli jednak smart výukový software a jednak nějaké další softwary od společnosti smart. A v tom zhruba uprostřed vidíte, že ze 101 licencí v tuhletu chvíli je jich 29 přiřazeno učitelům a hned vedle je tlačítko, kterým je možný spravovat uživatele, to znamená přidávat tam ty učitelské účty anebo odebírat, pokud učitel ze školy odejde. Abych nezapomněl, tak chtěl jsem zdůraznit, že máme připraveny návody, máme připraveny v PDFku návody na našich stránkách www.veškole.cz/návody, kde jsou návody na většinu systémů a softwarů, které společnost AV Media dodává a mimo jiné teda i smart výukový software, kde najdete jednak návody, které vám pomůžou software nainstalovat a provozovat, ale i návod na admin portál samotný a jak se s ním pracovat.